Hovoril si dosť o zakupu okoličky. A jestli sa vám nelíbí, tak máte smulu. Proste. Je to tak? A jestli sem niekto stoupí, tak propadne kohlu na tom, je vám to jasný? No a proste, když nebudete postupovať sejdu, ako myslím tady to ozáka, tak vám rozběde. Jo, je to jasný, tak proste nechoďte sem. Strejdo si ale prase. Fuj, to je nechutný, ale já už jsem dokonce skončit tu reportáž. No, prostě tohle je krásný pokoj. No, je to prostě hezký, no, ale nechoďte sem, jinak vás on zabije. Tak čo? Tak já jdu. Už jsem tady skoro.